Dobrý den lidi, zdravím vás u nového videa. Už víc lidí si psalo, aby jsme natočili yoga challenge, no tak jsme se konečně rozhodli ho natočit. A jdem na to. Takže první yoga poloha je tato. A druhá yoga poloha je tato. Jo, to znám. Tak teď něco lehčího. Trošku. No, jakž tak se to povedlo a teďka trošku těžší kalibr. Tak teďka takový trošku těžší zase. To má to obdélník. Ty se musíš zvednout, ty musíš být takhle. A teď nakonec, ty úplně. To nejtěžší, nejhorší, co existuje. Dámy a pánové, povedlo se to, je to dobrý. Já si myslím, že se to docela povedlo. Jo. Jako určitě yoga to nejlepší nebude, ale... Za 15 lajků natočím jogu aj ze země. V rámci možností se to myslím povedlo. Jo, dejte lajky, pokud tam bude tak 15 lajků, tak natočíme druhý díl ze země, protože ten momentálně nemůže. A nevím, do komentářů nám pište ještě návrhy na další challenge, co můžeme natočit, s ní udělat. Komentáře, odběry, lajky, dislajky, všechno. A uvidíme se příště, tak čau. Zdar.